Pražskou hromadnou dopravu tvoří jeden systém, který spojuje všechny dopravní prostředky, kterými jezdíme. Na stejnou jízdenku se můžeme svést autobusem, tramvají, metrem, vlakem i přívozem. Ale přestože se jedná o jeden jediný systém, v souvislosti s ním celou dobu narážíme na dvě odlišné organizace. Zkrátky ROPID a DPP slyšel už asi každý, ale když je pak máme použít v praxi, třeba při stížnosti na nové jízdní řády, už si nejsme jistí. Dovolte mi proto, abych vám v několika minutách objasnil, co se za těmito dvěma zkratkami skrývá a jaký je mezi nimi rozdíl. Představme si nějaký systém, na který jsme zvyklí. Třeba malé město se jménem Neratovice. Shrneme si, co takové město utváří. Domy. Abychom tam mohli bydlet, musí na to vzniknout prostory. Údržba domů. Nějaké instituce mají zázemí i schopnosti nám ty domy opravovat, když nefungují správně. Policie. Tyto osoby hlídají, že je všechno ve městě v pořádku. Úředníci zajišťují vyšší funkce v místní správě, jako je péče o veřejný prostor a výběr daní. Zastupitelé. Ti odpovídají za rozvoj města a schvalují změny. Jednotlivé složky tohoto městského systému zajišťují odlišné organizace. Některé dokonce existují vícekrát v různých podobách. Provoz domu je svěřen jednotlivým majitelům. Od sebe se častokrát liší. Rodinné domy patří jen jedné domácnosti, kdežto činžák s 8 byty má zřízené bytové družstvo. Nebo může celé sídliště patřit developerovi, který byty jen pronajímá. Ale všichni tyto majitelé mají podobné postavení. Jsou vlastníci domu a zajišťují jeho existenci a i jeho údržbu, kterou může provádět fyzicky třeba najatá firma, ale o ten proces se stará stále majitel. Policie úplně soukromně fungovat nemůže, proto ji zřizuje a vlastní městská správa, tedy radnice, a poté zajišťuje, aby rozumně obsloužila všechny obyvatele. Nevždy to ale stačí, takže velké podniky, třeba obchod ve městě, mají také vlastní ostrahu. Tyto dvě složky, policie a ostraha, musí dostatečně spolupracovat. Úředníci a zastupitelé jsou už záležitostí čistě města. Problémy, které tyto dvě složky řeší, musí z podstaty věci být pro všechny obyvatele společné. A to je důvod, proč existuje jen jedna jediná instituce, která se o to stará, tedy radnice. Prezentované složení města bylo zjednodušené, ale pro pochopení nám stačí. Teď budeme analogicky postupovat v případě hromadné dopravy. Aby to všechno hezky jezdilo, potřebujeme vozidla. Fyzicky nás cestující budou muset přemisťovat nějaké autobusy, tramvaje nebo vlaky. Údržbu vozidel. Nějací lidé spolu s technickým zázemím budou vozidla opravovat. Řidiče. Hold v Praze ještě nenastala budoucnost v podobě automatického metra, takže někdo v té kabině sedět musí. Dispečery. Tito lidé kontrolují vozidla na dálku a při problémech, jako třeba stržená trolej na tramvajové trati, zajišťují odklony a náhradní dopravu. Plánovače. Protože musí existovat nějaká osoba, která při nově postaveném sídlišti určí, jaká linka tam povede. Navíc řeší plánované výluky, třeba když se tramvajová trať několik měsíců rekonstruuje. A úředníky. Provoz linek veřejné dopravy omezuje poměrně velké množství zákonů a oni musí zajistit, aby byly dodrženy. Navíc vybírají peníze na provoz všech složek dopravy, které dostávají od magistrátů a cestujících. A následně je rozdělují. I v tomto případě tedy existuje více organizací, které se na provozu hromadné dopravy podílí. Vozidlo může provozovat téměř každý. Společnostem, které to v praxi dělají, se říká dopravci. Různí dopravci se skutečně od sebe liší, nejen v množství spravovaných vozidel, ale třeba v tom, že někteří jezdí z autobusy a jiní z vlaky. Ale každý dopravce je zodpovědný za ta vozidla, kterými jezdíme, za jejich údržbu a za řidiče, co tam pracují. Dispečeři potřebují mít pod kontrolou celý systém. Nebylo by tedy fér, aby je zajišťoval jeden dopravce. Proto sedí hlavní dispečeři v organizaci, která všechny dopravce sdružuje. Na druhou stranu je pravda, že nějaké přídavné dispečery zase má i každý jednotlivý dopravce, stejně jako v případě ostrahy ve městě. Plánování a úředničení jsou už úplně obory, ve kterých by se dopravci hádali. Jediné možné řešení tak bylo opět je zahrnout pod jeden společný systém. A ten nazýváme PID. Pražská integrovaná doprava. Tím jsme si všechny složky rozdělili a takto hromadná doprava v Praze skutečně funguje. Zbývá jen zodpovědět otázku, kam zařadíme ty dvě tajemné organizace, ROPID a DPP. Pražská integrovaná doprava je,
jak jsme si řekli, společný dopravní systém. Jako systém samotný nemá žádné zaměstnance. Aby mohl tedy ve skutečnosti existovat, zřídil magistrát organizaci ROPID. Regionální organizátor Pražské integrované dopravy, jak zní jeho celé jméno, proto patří přímo Praze a zajišťuje ty vysoké funkce. V ROPIDu jsou hlavní dispečeři, úředníci, právníci nebo plánovači dopravy. ROPID je ta organizace, která dělá změny v linkách. ROPIDí úředníci rozdělují peníze od magistrátu, kterým je provoz hromadné dopravy dotován. ROPID je podle našeho prvního příkladu analogie radnice. Je jen jeden pro celý systém. DPP, dopravní podnik hlavního města Prahy, je zase tradiční provozovatel metra, tramvají a autobusů ve městě. Slyšíte správně, těch vozidel, kterými jezdíme. Jedná se o akciovou společnost, kterou vlastní též Praha, ale to na tom nic velkého nemění. DPP se stará o vozidla, jejich údržbu a řidiče. DPP má i pár pobočných dispečerů jen pro svou potřebu, ale DPP je skutečně dopravce, jen jeden z dopravců, kteří v Praze jezdí, ačkoliv největší. Podle našeho prvního příkladu DPP je řekněme developer. Vlastní hrozně moc vozidel, ale pořád je to jen dopravce v tom systému. Až příště pojedete autobusem, schválně se podívejte za první dveře. Tam bývá napsán název dopravce, který se o dané vozidlo stará. Naopak logo Pražské integrované dopravy, o kterou se stará organizace ROPID, byste měli nalézt na všech autobusech a na konkrétním provozovateli nezáleží. Z různých důvodů DPP zajišťuje i některé další služby, kromě provozování vozidel. Například mu patří prostor stanic metra, nebo staví většinu červených zastávkových sloupků v Praze. Ale to důležité stále platí. Plánování linek, jejich financování a právní zajištění stojí na společném organizátorovi, sdružujícím celý dopravní systém. Tento organizátor se nazývá ROPID a to vůbec není synonymum ke zkratce DPP. DPP naopak, jak už víme, provozuje některá vozidla. A to je věc, kterou zase ROPID neumí. Pokud jste dávali pozor, doufám, že už dokážete správně odpovědět na následující otázku. Kam napíšu, když se mi nelíbí, že autobus 381 končí na Hájích místo depa Hostivař? Za A na DPP. Za B na ČSAD Polkost. Za C na ROPID. A pokud znáte správné řešení, tak ještě malá zajímavost. Když píšete oficiální podnět té společnosti, její povinností je vám do 30 dnů odpovědět. Tak hodně štěstí.